Zdravíčko. Jo, tohle je pecka. A psi mají Yucatán, jedna osmina. No to si koupíte, je to jedna k 8. Většina lidí jezdí desetiny, ale já jak chodím tady berounský krpávej, tak tohle to je větší, tak to má lepší průjezdnost. Vy jste střední procházky teda. Je to pecka. Zvukový modul za 2,5, autíčko za 16, baterko za 1000. 16 je začátek. No to vím, jsou takový ty hračky pro dospělí. Jo, do starého jsem nasypal za 5 let 50. Takže Fakt. kovový nápravy, až třetí tlumiče, prostě spokojenost, jo. Až třetí olej, prostě spokojenost v nich, jo. Teď máte teda více. No ne, tak jako starý, ten už je polorozebraný. Tlumiče jsem si vzal dopředu z něj a ten už je jako jen tak na výstavku. Jo, na stole.